Krásný dobrý den všem pravidelným i nahodilým divákům mých videí. Než to vypnete, hned v úvodu vám řeknu hlavní poselství, které chci, aby slyšel každý a každý si ho uvědomil. Rozmohl se nám tady takový nešvar, taková polopravda, možná spíše mýtus, že existuje povinnost pustit rychlejší auto. Neexistuje. Nikdy neexistovala a pravděpodobně ani nikdy existovat nebude, protože je to hloupost. Dokáži vám to hned v následujících okamžicích jak pomocí zákona o provozu na pozemních komunikacích, tak pomocí příkladů v praxi. V podstatě vše, co řeknu, budu dokládat nějakým ustanovením. Pokud s čímkoliv tedy nebudete souhlasit, bylo by fajn taktéž své tvrzení nějak objektivně doložit, ne nějakou citací bez uvedení zdroje, kterou jste si právě vymysleli, což se mi právě pár dnů naspět stalo a co mě přinutilo namluvit tuto osvětu. Šlo o kratoučké video jednoho v Česku poměrně populárního dažcamra, jehož video se objevilo v Událostech na ČT1. K samotnému obsahu ani jeho úpravě se vyjadřovat nebudu, ale přečetl jsem si 500 komentářů pod tímto videem a musím říct, ne že bych byl překvapen, ona lidská hloupost je nekonečná, to je známý fakt, že existuje v psychologii člověka chování, které z nás dělá jakési ovečky, že jdeme se stádem, i to mnoho průzkumu potvrdilo. Ale doslova jsem se zděsil, kolik lidí, byť částečně šlo o hejtry, přesto, kolik lidí smrtelně vážně propaguje a je přesvědčena o existenci jakéhosi ustanovení, že existuje na dálnici, ale i jinde, povinnost uhnout rychlejšímu vozidlu. Neexistuje. Nebudu se opakovat, ale z logiky věci je to hloupost. Než začnu podrobněji vysvětlovat, je fajn si osvěžit přesná znění některých ustanovení zákona o provozu na pozemních komunikacích. Začneme paragrafem 12, který nám hned v prvním odstavci říká, že mimo obec se na pozemní komunikaci o dvou nebo více jízdních pruzích vyznačených na vozovce v jednom směru jízdy jezdí v pravém jízdním pruhu. V ostatních jízdních pruzích se smí jet, jestliže je to nutné k objíždění, předjíždění, otáčení nebo odbočování. Dále je docela fajn si připomenout i třetí odstavec tohoto paragrafu, který říká, co to vlastně je souběžná jízda a že rychlejší vozidlo v pravém pruhu nemusí nutně podjíždět vozidlo v pruhu levém. Třetí odstavec tedy zní, je-li na pozemní komunikaci o dvou nebo více jízdních pruzích v jednom směru jízdy taková hustota provozu, že se vytvoří souvislé proudy vozidel, z nich řidič motorového vozidla může jet jen takovou rychlostí, která závisí na rychlosti vozidel jedoucích před ním, mohou jet motorová vozidla současně. Přitom se nepovažuje za předjíždění, jedou-li vozidla v jednom z jízdních pruhů rychleji než vozidla v jiném jízdním pruhu. Kromě jiného je potřeba si též připomenout paragraf 17 odstavec 3, který zmiňuje řazení před předjeté vozidlo. Zní: řidič, který se po předjetí zařazuje před vozidlo, které předjel, musí dávat znamení o změně směru jízdy a nesmí ohrozit ani omezit řidiče vozidla, které předjel. Aby však řidič ani neomezil vozidlo, je nutné si před něj řadit tak, aby mezi námi byla zachována bezpečná vzdálenost. Tato vzdálenost musí být i před případným vozidlem, za které se řadím. Rozestupy řeší paragraf 19. kde si připomeneme hned první dva odstavce. Řidič vozidla jedoucí za jiným vozidlem musí ponechat za ním dostatečnou bezpečnostní vzdálenost, aby se mohl vyhnout srážce v případě náhlého snížení rychlosti nebo náhlého zastavení vozidla, které jede před ním. Řidič motorového vozidla o maximální přípustné hmotnosti převyšující 3,5 tuny jízdní soupravy, jejíž celková délka přesahuje 10 metrů a zvláštního vozidla, musí mimo obec zachovat za vozidlem jedoucím před ním takovou vzdálenost, aby se před předjíždějící vozidlo mohlo před něj bezpečně zařadit. To neplatí, připravuje-li se k předjíždění, při předjíždění a při souběžné jízdě. Zákon přesně nevymezuje, co je to ta bezpečná vzdálenost. Obecně ji však lze ale vypočítat. Dle mnoha průzkumů průměrný člověk reaguje na nenadálou situaci 2 vteřiny. To neznamená, že člověk 2 vteřiny kouká před sebe a nevnímá.
To znamená, že než trhne volantem, dupne na brzdu či třeba chytne dítě za ruku a zatáhne jej zpět na chodník, uběhnou až 2 vteřiny. Plus samozřejmě čas potřebný k onomu úkonu. Osobně si troufnu tvrdit, stejně jako asi mnozí z vás, že mám reakci rychlejší, ale okolo vteřiny to přesto bude. Nicméně za ty 2 vteřiny při rychlosti 130 km v hodině ujede auto 72 metrů. Zkuste si tu vzdálenost jen představit. Pokud by za sebou stály kamiony, projedete kolem skoro 5 z nich, aniž byste začali brzdit či nějak zareagovali. Navíc bezpečná vzdálenost má zaručit, že pokud vozidlo před vámi začne kriticky brzdit, vy nebudete muset brzdit na 100%, ale třeba jen na 90%, ten za vámi na 80% a tak dále, až z toho bude normální zastavení v koloně. To je smyslem rozestupů. Dále je nutné si uvědomit, že řadím-li se mezi 2 auta, musím to ze zákona z již zmíněného udělat tak, abych jednak měl ony 2 vteřiny před autem, za které se řadím, ale zároveň abych nenarušil 2 vteřiny mezi mnou a autem, před které vyjíždím. Tedy neměl bych se zařadit mezi auta, mezi nimi je vzdálenost menší než 144 metrů plus délka mého vozidla. Ještě podotýkám, že tohle platí pro rychlost 130 km v hodině. Před auto jedoucí 100 se můžu řadit na kratší vzdálenost, avšak 2 vteřiny platí. A poslední věc, která je snad všem známá, je maximální rychlost na většině úseků dálnic v České republice, a to je 130 km v hodině. Přičemž jediné certifikované měřidlo ve voze je tachometr. Není to GPSka, není to proměnná tabule někde u silnice, která ukazuje rychlost, ale tachometr. Ano. Vím, že ukazuje méně než je skutečná rychlost, ale i tachometr, jako všechna měřidla, má nějakou toleranci a jistě uznáte, že nechcete jezdit v autě, které vám bude ukazovat přesnou 50, ale ze všech radarů po cestě vám budou chodit pokuty, protože vám to ukazuje méně. Pojďme na příklady z praxe. Úplně ideální sluníčková situace. Jedu po dálnici 130 km v hodině a dojíždím kamion. Již asi 70 metrů před ním, než ho dojedu, se zařadím do levého pruhu, provedu manévr a po dostatečném odstupu se řadím zpět do pravého pruhu. Jednoduché, že? Ale realita může být jiná. Jedu si svých předepsaných 130 km v hodině a dojedu několik dodávek jedoucích 110 km v hodině. Stejně jako předtím se najedu doleva a začnu předjíždět. Jede za sebou třeba 5 dodávek. Předjíždím tedy konvoj, který i při dodržení bezpečnostních rozestupů měří cirka 1/4 km. Vždy 10 metrů dlouhá dodávka a 50 metrů bezpečný rozestup. Z rozdílu v rychlosti lze vypočítat, že předjížděcí manévr bude trvat necelou minutu. I když jsem při přejezdu do levého pruhu kontroloval zrcátko a široko daleko nebylo žádné auto, už při míjení 2. dodávky mám za sebou nalepené auto. Dodávky jsou do 3,5 tuny, tedy není mezi nimi místo na zařazení dle zákona. A teď mám dle zastánců teorie povinnosti uhnout rychlejšímu jako dělat co? Mám se teleportovat? Mám porušit předpisy jen proto, aby je mohl porušit i on? Nebo tak okrajově. Pokud někomu umožňuji konat trestnou činnost, jsem její spoluúčastník. Vysoká rychlost je jen přestupek, ale i tak, kvůli někomu úplně cizímu, co se neumí chovat, budete kvůli němu platit pokutu? Přijdete o body? Budete si dělat starosti navíc? No nic, pokračujeme. Řidič za vámi nedodržuje ani odstup bezpečný pro jízdu v obci a vy se vystresovaně dostáváte před první dodávku. Ale nezařadíte se pár metrů před ní. I když v praxi o něch 50 metrů při jejich rychlosti asi nedodržíte, nějakou vzdálenost, která je zcela jistě delší než délka osobního vozidla, byste dodržet měli. A ejhle. Řidič za vámi udělal další přestupek, a to když vás vzal zleva. Pro což v tento okamžik zákonný důvod nebyl. Jedním nejmenovaným prstem na ruce vám naznačil, že on může. On má totiž dochozenou základní školu a dost možná má s odřenýma ušima i výuční list. A mizí v dáli. Co si odnese psychika řidiče dodržujícího předpisy? Co udělá příště? Pokud je frajer a má hlavu, nenechá se rozhodit, v ostatních případech bohužel příště tu rychlost překročí, ten rozestup nedodrží a to jen proto, aby řidič za ním. Vlastně on z toho nic mít nebude. Jen nejspíš vynechá ona gesta
a náš popisovaný řidič bude mít klidnější spaní, pokud tedy nebude mít noční můry z porušování zákona. Udělejme si u dodávek drobnou úpravu, a to tu, že jsou nad 3,5 tuny a že jako jedny z mála dodržují předpisy a nechávají mezi sebou bezpečný rozestup a místo na zařazení osobního auta. Vážně vám někomu přijde ohleduplné, plynulosti prospívající, bezpečné a celkově vhodné v té 130 do takové mezery vplout, zpomalit na rychlost konvoje, přičemž ve chvíli, kdy ten za vámi uvidí vaše brzdová světla, dle již naježděných zkušeností a intuice nejspíš zpomalí taky, což vyvolá řetězovou reakci, a vy jen stěží udržíte bezpečný odstup od vozidla před vámi. A proč? Protože jeden frajer bude o 10 vteřin někde dřív a zareagovat museli minimálně dva řidiči? Super skóre. Takže doufám, že se najde alespoň jeden jediný řidič, který to byť nepřizná veřejně. Stačí jen, když si to v duši pro sebe alespoň trošičku se nad tím zamyslí a řekne si, že na tom asi něco bude. Jinak z již zmíněného vyplývá, že vlastně povinnost pustit rychlejšího je hloupost, protože při dodržování předpisů by de facto taková situace neměla nastat. Na prvním místě je bezpečnost, hned za ním dodržování předpisů a až na třetím místě, ne-li dál, plynulost dopravy. K čemu je mi plynulost dopravy, když plynule účastníci silničního provozu vytvoří hromadnou nehodu, protože jeli strašně plynule, jen kašlali na povolenou rychlost, bezpečný rozestup a půdce bez záchovy? Tímto bych ukončil první část tohoto povídání. Považuji to tak nějak za svou povinnost upozornit na tento problém. Považuji to za natolik důležité, že jsem se nezdržoval ani intrem, abych co nejvíc lidí sdělil onu hlavní myšlenku. Samozřejmě takových videí bych mohl natočit desítky, ať už na funkci připojovacího pruhu, záchranářské uličky, řízení provozu dopravním policistou a mnoho dalšího. Teď bych chtěl trošku zpytovat svědomí. Nějakou dobu jsem vám povídal, jak se co má dělat, ale ruku na srdce, já vše nedodržuji. Nepřekračuji výrazně rychlost. Dodržuji rozestupy. Nepředjíždím tam, kam nevidím. Vlastně nedělám nic nebezpečného. To ale neznamená, že vše dodržuji tak, jak bych měl. Ve svých videích jsem nejednou zmínil původní smysl vzniku Dashcam Community a tou je ukázat nešvary na silnicích, aby se ostatní mohli poučit. Neznám žádného autora, který by striktně dodržoval předpisy. Jsou tací, co nemají jedno jediné video, které by bylo absolutně v souladu se zákonem. Avšak jsou i takoví, kteří se ty předpisy snaží dodržovat co nejvíce. Já jsem někde uprostřed. Když budu mluvit jenom za sebe, čím dál víc si uvědomuji, jak koukání na dashcam videa ovlivňuje mé chování za volantem, co se mnou dělá přítomnost kamery na každém mém metru. Z pozitivních věcí si udržuji větší odstup od kamionů, neřadím se těsně před ně, snažím se před nimi prudce nebrzdit. Bohužel negativní reakce a chování převládá. Mnohem víc troubím. Na rozdíl od jiných to nepřeháním a netroubím jen, když mi někdo nedává přednost. Nezatroubil bych na pomalu jedoucí auto ve městě, na rozdíl od některých, co jsou schopni toto provést na sídlišti ve 2 ráno. Troubit v obci je dle zákona možné jen z jednoho důvodu, a to je bezprostřední odvrácení nehody. Mimo obec potom i jako upozornění na předjíždění. Dle mého výkladu nedání přednosti lze brát jako odvrácení, tedy zatroubím si. Ano. I když někdo zaspí na červené, tak lehce klaxon polechtám a i když je to asi nelegální. Ale jak jsem říkal, nejsem svatý. Změnu chování díky natáčení dashcam videí bych ukázal na svých 2 nehodách. Ani jednu jsem, alespoň oficiálně, nezavinil. Troufnu si ale tvrdit, že nekoukat na dashcam videa a nemít u sebe kameru, nestali by se. V prvním případě jsem se víc staral o klaxon než o tučení volantem. Sám sebe uklidňuji, že netroubit řidička by nezastavila. Možná i klaxon vážně zachránil od bočního nárazu, ale zkrátit troubení a na konci více točit volantem vlevo, nebyli bychom v sobě. V případě druhé nehody, nevím, jak situaci nazvat. Intuice, zkušenost, buď sebezáchovy nebo možná předvídání, ale už ve chvíli, když jsem přijížděl do křižovatky, věděl jsem, že tu přednost nedostanu. Přitom borec stál, ale jak si jsem to vytušil? No a moje reakce?
Opět ovlivněna touhou mít co nejakčnější záběr jsem zrychlil. Protože do té doby by to sice bylo nedání přednosti. Ale bylo by jasné, že to kamera zkreslí a nebude to ono. Takže jsem zrychlil, aby brždění bylo prudčí a ještě do toho hodil trubku. A jak to dopadlo? Zrychlil jsem, za brzdu vzal tak prudce, že mi přední kolo podjelo a já hodil líbačku s asfaltem. Opět zcela zbytečně. V obou případech jsem si uvědomil, kde byla chyba, ale v podstatě jsem poškozoval jen sebe, tak dobrá. Jakmile ale mají videa takový dosah a diváci se dokáží utvrzovat v nějakých nebezpečných mýtech, je zle. A z obecného hlediska je úplně jedno, jestli se feministky utvrzují v tom, že jsou lepší než muži, jestli se černoši dokáží utvrdit, že jsou utlačováni, nebo jestli se skupina chlapů dokáže podporovat, že holka v mini to chce. A jak už jsem dnes jednou řekl, pokud se alespoň jeden člověk nad těmi mými slovy zamyslí, mělo to smysl, i když je mi jasné, že toto video nebude mít valný dosah, beru to jako svou charitu. Jinak nečekejte v brzké době nějakou velikou změnu. Mám v počítači 4 TB záběrů před sestříháním a na YouTube již nahraná videa, která se postupně budou zveřejňovat až do září. Od tady této lekce, jak negativně se nechávám ovlivňovat, bych se v některých situacích již zachoval jinak. Přesto to jako tak trochu odstrašující příklad zveřejním. Za zmínku ještě stojí záběr, který se zde objeví asi v průběhu prázdnin, a to je můj příklad připojování v připojovacím pruhu. Udělal jsem to přesně tak, jak nám cpou do hlavy všichni dašcamři. Tedy plyn na podlahu, dosáhnout maximální rychlosti v daném úseku a zařadit se do skuliny mezi auta. Zdá se vám to naprosto v pořádku? Ono to legální bylo. Při připojování totiž mohu auta v průběžném omezit, nikoliv však ohrozit. Přesto to šlo udělat bez toho. Tedy možná jsem ho neohrozil, těžko říct, zda musel vypnout tempomat nebo ne. Nacpal jsem se mezi dvě auta, nějak brutálně natěsno, ale nedodržel jsem asi rozestupy, které jsem dnes zmínil, tedy omezení. Přitom za námi nic, stačilo uvažovat, neřídit se striktně tím, že mám nabrat co nejvyšší rychlost, ale zpomalit a zařadit se za ně. Zákon totiž nepřikazuje v připojovacím pruhu zrychlit, co to jde. Dokonce ani využít celý pruh. On jen říká, že má řidič povinnost použít a neohrozit přitom ostatní, tedy mít nějakou rozumnou rychlost vzhledem k situaci. Nevždy totiž délka pruhu a výkon vozidla umožní dosáhnout maximální povolené rychlosti již mimo pruh průběžný. To byl ale dlouhý monolog, že? Takže už jen pár slov před rozloučením. I nadále se můžete těšit na videa jako doposud, plus občas nějaký ten speciálek. Teď tam třeba mám přichystané, jak to může dopadnout, když si jezdíte podle navigace. A nepcouval jsem jako trakdaškam. Tak jako jsem přehodnotil své chování na silnicích, tak jsem před nějakou dobou přehodnotil své chování i zde na YouTube. Sice poslední dobou si ta videa vyloženě koledují o clickbaitové názvy, a i když mi každý odběr a like udělá velkou radost, rozhodl jsem se to nehrotit. Na to, že natáčím převážně ve 3 městech a chápu, že někoho z Plzně to asi moc nezajímá, mám odběratelů dost. Asi každý, kdo na YouTube něco vydává, čeká na svých prvních 1000 odběratelů. Je to takový milník k tomu, aby YouTube začal vydělávat, alespoň symbolicky. Stejně jako jsem se rozhodl, že nebudu hrotit, kolik mám odběratelů, rozhodl jsem se, že nebudu svůj kanál monetizovat, tedy nebudu ho využívat jako nástroj pro obohacení, a i když dosáhnu onoho milníku, nehodlám do videí vkládat reklamy. Tedy pokud s tím YouTube nezačne sám, jakože k tomu má docela slibně namířeno. Na úplný závěr apeluji nejen na vás, ale i na sebe. Nepředvádějme se na silnicích. Dodržujme předpisy. Alespoň ty životně důležité. A mějte se fajn.